tady Hanzi a vítám vás u dnešního videa. Dneska jsme se rozhodli jít prověřit naše parkourové schopnosti na Slovensku do hor. Chceme tam skočit jeden takový skok, který je docela dost velký, tak uvidíme, jak to vyjde a jestli nepřijdeme o život. Mělo bys tam skákat z jedné skály na tu druhou, tak uvidíme, jak to dopadne. Jdeme na to. Jako kdyby tě to odpálkovalo na zpátek, tak můžeš skočit tam, to je v pohodě. Jak se cítíš, záleží na tobě. Věřím ti. Wow. Yes. Ale nechtělo se. Vůbec se mi do toho nechtělo. Wow. Na vrcholu světa. A odsaď kam, tak do vesmíru a dál. Napište do komentářů, jestli se bojíte vejšek nebo ne. Jestli byste z tohohle byli hotoví. Tady takhle stát. Tak jsme tady. Helgi, co si myslíš o tom skoku, prosím tě? Já to nazývám smrtelný skok, skok smrti. Je to zajímavé na psychiku. Jdeme se na to podívat zblízka. Je to z jedné skály na druhou, vy máte pod sebou prostě obrovský sraz, kdyby něco nevyšlo, tak je to prostě jasná smrt. Což je zase fér, že jo, buď život, anebo smrt. Ty to jdeš? Jak se cítíš předtím? Dobré, právě že v pohodě. V pohodě se cítíš. Wow. Oh my god, he is sick as f***. OK, já si myslím, že jdu na to. Tak mám. Hlavně sklidnit mysl, jít do toho s chladnou hlavu. Ty jo, je to na psychiku hlavně, no. Taky sám nechce dopadat tady na to. Nechce se vám dopadat. Odtaď až sem. Wow. Mám tady trošku, jsem si rozedřel z toho ruku. To jsi taky udělal? To jsem si tu trošku nasekal, ale toto. Co tamhle takhle skočíš a najednou máš třeba 2 sekundy, a nevím, jestli jsou to 2 sekundy. Napište do komentáře schválně, kolik si myslíte, že to reálně sekund člověk letí odtaď tam. Najednou prostě v tom vzduchu nezáleží vůbec na ničem. Jsou to roky otrénované na nižších levelu, no. Tak. No, netřeba to dál okecávat. Dneska jsme to přežili, tady tu naší skalní výzvu. Já jsem to nazval skalní smrt nebo parkourová smrt. Jestli se vám tady ta skalní výzva líbila, tak tomu dejte like, hoďte odběr kanálu pro další parkourový content. Užijte si ještě dronový záběry, který vám dám teďka ještě po videu tam. Tohle je to krásný tričičko USC, který nepatří jenom do hor, ale samozřejmě taky do města na www.usc.store.cz. To bude mě všechno, takže pozdravujte se, kdo, buďte dobří, užívejte si krásnou přírodu a hlavně prosím vás, buďte opatrní. Čau. Ta taška mi padla až dole do p***a. Oho. OK, chodte dole, já idem po to a potom sa... Chodte dole. Hej.